Takže čuste, fráři, a vítejte zpátky u Lucky, teda Luciuse, samozřejmě, a těch tank v mých rukou si nevšimejte. To já ne, to samo. Každopádně máme tady další oběť. Ta lebka vzadu je hezká. Znamená to, že se nejspíš musí uchlastat k smrti, vzhledem k tomu, že ho vidím. Jo, má tady dost flašek na to, aby se uchlastal. A máš tady ponožku smradlavou. No, chceš jít do nosu? Chceš jít do nosu? A? Protože jsi měl sex s synou, víš, a to se nedělá, víš? Takže, Tom. Strýček Tom, pije už měsíc, zdá se, že nakonec k Joey tě něco cítil. To mi připomíná, když jsem sebral ten foťák, viděl jsem na stole mapu. Tu už jsem sebral. Že bychom měli jít do té tajné skrýše? Ho, to se dá zařídit, to se dá zařídit. Máme tu mapu, že jo? Jup, tady. A takže tady to je sklep, blablabla, takže potřebujeme, my jsme tady, potřebujeme jít dolů. Takže to je první věc, jdeme dolů, fráři, počkat. Nejlepší cesta dolů je tady. Uj! Běž, Lucko, běž. Tak, paráda. Tak, teď potřebuji trochu navíc. A no, musíme jít tudy. To je docela kousek odsaď, takže otevřeme si tady ty dveře, pak půjdeme rovně, že jo, jdu pořád dobře, počkej, kde jsem. A ano, pořád rovně, můžu rozbít tu vázu? To byla čínská váza, Luciose. Přesně tak. Jsem. Co vy tady jako flirtujete? No, kdo vám to dovolil? Nope, nechceme ti pomáhat, neboj. Fajn, takže pokud se nepletu, tak to bylo někde tady. Tady. Jdeme do skryté místnosti, takže... Co to je? Krysa, pojď sem! Můžu tě zabít nějak? Nemůžu, dobře. Tak zůstaneme u ruky. Rozsvítíme, zhasneme. Paráda, takže to bude někde tady, ne? Hej, přesně tady, paráda. Proč ale ten plášť teda přes všechny? No, nevadí, dobře. Tady tajná pačka, paráda. No a jdem se podívat, jak vůbec vypadá ta tajná komnata z Harryho Pottera. No, nejsem zase zklamaný. Tady to se nám připsalo k Tomovi. Našel jsem místnost, něčemu tu musí být. To je na bondáž sex, víš, to si připoutáš osobu takhle na stůl a potom si s ní děláš, co chceš. Nic jsem neřekl. Co to je? Nový předmět v inventáři. Pils, nějaký pily? Nějaká láhve smrtícího jedu. No, tak to nám stačí asi. Nemáme tady ještě něco? Nope. Zamčena, paráda, takže hádám, že tady ta místnost není jenom k tomu, aby jsme tady sebrali léky nějaký, nebo spíš jed, ale zatím to necháme bejt a jdeme na zpátek za tím práskacím chlastacím týpkem, nejspíš náš strýček Tom, a už se nemůžu dočkat, až sejmem někoho, takže co tady máme? A jdem semhle, zavřeme, semhle, ano já vím, flirtujte, ale držu mu. Tak paráda. Jdeme na spoty. Luciusy breakdance, paráda. Tak jo, semhle, temhle. A už jsem zapomněl, kde ten ochlasta byl. Tak jo, byl někde nahoře, to vím jistě. Moje matka to asi ztrácí už. Takže kde jsi, ty ochlasto? Tady jsou kalhotky, takže tady, yes! Našli jsme kalhotkovýho vraha. Ještě si všude dávám kalhotky, takže vezmem si do ruky ten jed a... Doufám, že... Ne. Dobře, my tě necháme samotnýho, jenom prostě... Jako...
Dělej, polož to, nebo dej. Nope, nope, nope. Nemůžeme vzít láhev. Tak ji polož už. Dělej, pološi. Ty kriple, já na tebe. Dám ti do kolena šuplíkem. No, dělej. No, na to se tak blbě kliká. Tady ta hra mě začíná srát z té druhé, z té technické stránky. Je to zábavná hra. Ale co se týče mechaniky, tak je to... seber to! Ty demon, ta jedan. Bože můj. Nehekej mi tu... Ne, ale mě jebne asi, mě jebne! Dělej! Ty kriple, jeden, polož to, nebo si to... Ale drž hubu, nepotřebuješ být sám, no, dělej. Ne. Takže, počkat, teď si vzpomínám, že to možná dělám blbě. Protože já jsem tady někde... Tady měl flašku, ano, takže hádám, že to máme zkombinovat jenom. To by dávalo větší smysl. Jej! Paráda, takže jsme to měli jenom zkombinovat. Já myslel, že mu máme vzít tu, kterou pokládá, která se taky označovala. Tak kam to máme položit? A, že jsem se vůbec ptal. No, jen pí! Ty musíčko jedna. No, ukazuj si na láhev. Chutná ti? Tu jsem si pro tebe schovával, ty hajzle. Ano, udělal jsem to. Já jsem malej sráč. To musí být sakra účinnej jed, když chcípne za 30 sekund. To ani tak nenajdete. Na druhou stranu i ten jed na krysy tady zabíjal hned, takže se vůbec nedivím. Nevím, jo. Hra je to skvělá, baví mě, užívám si to, ale přijde mi moc uspěchaná. Honící síla se vrací. Paráda. Čau, Tatuldo. Bam. Tom? It's me, Charles. To jsem já, please Charles. Open the door. Otevři ty zasraný dveře, ty karejde, nechlastej tam pořád. Koukám na zprávy, brácha, neruš. Oh shit, no. A kurva, ne. Ty jsi se uchlastal k smrti. No. Jde jenom strýček, nedělej, jak kdyby to byl tvůj brácha. Navíc nemá vkus, má hnusnou košili. Ha. Mr. Wagner, I'm at a loss for words. You came to your own conclusions, detective. Our family is suffering a great shame now. I have little hope after this. I want you and your men out of this house by nightfall. There's nothing more for you here. Konečně se zbavíme policistů. We'll take care of our own problems from now on. Again, I'm really sorry for your loss. I'll say a prayer for you and your family. Jo, modli se, to nám pomůže všem. Neboj. Neboj, Frede, to nám všem pomůže. No, kutíkej. Už jsem dlouho neviděl satana, až když forgive tak přemýšlím. Forgive me, father, for I have sinned. It has been, oh, I don't know, a long time since my last confession. There's a family. Their home is befallen by calamities. I can't explain. I've been trying to help, but I may have involved myself too far. I've been having nightmares. Terrible scenes playing through my head, and this family, they are the players. It sounds to me like this family needs help, my son. It sounds to me like the church should intervene. Hey, takže na nás asi půjde nějaká klášterská elita, nějaký papež a... Jej, venku zase hoří, Lucka jedla fazole. Takže doufám, že nás naučí něco novýho. Stavej, dělej. Co je, paprdo? Co je, fotre? Co mě zdravíš, jak kdyby byl tvůj, ha? Ani mě nepodpoříš mým breakdancu.
No? But I do tire of these menial offerings. Maids, butlers, accountants, drunks. A koho mám zabít já asi? It's time to up the stakes. Jako třeba? Make this a little more personal. On chce, aby jsme zabili někoho z rodiny asi. Sneaky snakes in your fold, Lucius. You need to weed them out of the grass. Let me show you something else you can do to help on your journey. Oh, konečně nás naučí něco novýho. Ability to make people forget things. This can be very useful. No paráda, takže konečně. Ne, tohle ne. Tohle ne. Všiml si tě, paráda. Jej! No to je úplně úžasný, ale... Ha? Aha, to bylo všechno jako, aha, tak jo, tak... Byl jsem z toho úplně zmatený, já jsem čekal, že, nevím, že nám řekne třeba něco fakt užitečného a on nám řekl leda tak veliký kulový hovno, takže jop. A tak nám to konečně nabělo, wuhuu. Jsem zvědavý, koho zabijeme teďka, když říkal, že to bude víc osobní. Tráva je na téhle straně něčeho moc asi vysoká, protože se to máže fakt moc rychle. Některé věci vůbec nedomysleli. Nevadí, nevadí, nevadí. Pořád tu hru mám rád. Třeba tenhle semíček je úplně úžasný. Lucius, can I ask you a question? No, můžeš, no, pojď. Never mind. I'm just being foolish. No, možná jsi hloupá, ale máš hezký zadek. What could you do next? See if there's any dirty laundry around and take it to the laundry. Máme uklízet a upřímně, já si nemyslím, že to za to stojí. Oh shit. Pardon, pardon. What the fuck? Co se... Kurva, co to je? Co to kur... Da! Bylo. Fajn, asi Lucius nemá na to, ale moc se omlouvám za to, že... To tam skočilo jak divoký build. Každopádně, kam máme jít? Na zahradu. Proč se to seká? A tak jsme si našli další oběť. Ale záradník vůbec neví, co ho trefí. Čau záradníku. Jak se máš? Dobře? Tak co zastavit to takhle. A on má asi oči i vzadu, ne? On má asi oči i v prdeli, nebo... Počkej. Tak, zapomněl si. Paráda. Paráda, takže tohle to asi nebude fungovat. Co kdybych si bral tady něco? Kámen třeba. Oh, fakt že jo, ono to... Ne, paráda. Nemůže ho položit, protože čumí. On se tam zase. Jo, tak takhle se tráva rozhodně neseká. Paráda, takže si pod něm Antonio. Zase seká trávu, možná bych nějak mohl poškodit jeho sekačku. Zajímalo by mě, proč pořád vypadá, jako by právě přišel z diskotéky. Protože je to šampón zasraný. Luciusi. Tak pojď, ne? Pojď a my se o tebe postaráme s frajerama. Jen se otoč. Paráda. Tak pojď! Pojď! Ty hloupý zahradníku! Zdá se, že se snaží sekačku zase rozhodit. Rozchodit. To by mohla být moje šance. To by mohla být moje šance. Už ani nevím číst. Jsi se moc unavený. Nebo nevím. Chceš to opravit? Co takhle telekinezi? Líbí se ti to? Líbí se ti to? Ne? Přežil? Oh shit. Nestačilo to. Podařilo se mu vyhodit přetos.
A co takhle ovládání mysli, kde to je? Že by tady? Možná? Funguje to. Oh, fakt jo, funguje to, paráda. Tak to bude ale hnusná smrt, jestli si myslím, že to bude to, co to bude. Oh shit. Oh fuck. Oh, Lucius, no tak postříká tě to. Fuj. Stříká mu to i z prdele. Já mu to stříká i z prdele, vidíte. Tomu říkám krvavý průjem. Oh. Kde máš hlavu, kámo? Nový level up. Paráda. I went weeks without a proper night's sleep. I just couldn't wrap my head around everything as if something was evading me. I resorted to the church for help. My hope was that they could visit the house and maybe help some of the people there, offer counsel, whatever it is priests do. I was wrong. Predictably, there was another accident, this time in the garden. One of the most bizarre things I had ever seen. I had no solid explanations, and the press were hounding the department for information. Those vultures were constantly circling the mansion. Everything in my world was falling apart. I was interviewing Charles Wagner on a daily basis now. He tried to tell me this was in a totally different realm. His father, Fabius, who I thought was a little batty, had gone missing by this stage. Everyone presumed he just took off to escape the stress. Takže se nám ztratí děda. A tátovo táta. What's really going on, Dad? Have we been cursed? Do we have enemies? Are we being extorted? Or is this some sort of vendetta? Don't talk such rubbish, Charles. You're grabbing at straws. I know enough about your past mob ties. I know how we got our money. You don't know shit. Don't ask. Just be thankful for what I've given you. Have you no feelings, Dad? Why didn't you come to Tom's funeral? He was a wastrel, and he died a wastrel's death. He was no son of mine. Oh, that's cold, man, Stretch. You're a heartless, bitter old man. Who's given you everything you could have ever possibly wanted, and now it's time for payback. There are events afoot, which are far beyond anything you would understand. I'm gonna lose this election. My world is falling apart. Lucius won't speak. Nancy is losing her mind, and you're crazy too! Všichni jsou blázniví! We're all just pawns in the larger scheme of things. These people, they're just fodder for death's eventual scythe. You only need to play your role, Charles, and be a good boy. There are rewards for those who endure to the end. Paráda. To je jedno video za druhým. Pomoc, já už chci hrát. Ano, v dešti přijdou. Jak úžasně načasované. A najednou přestalo pršet. Tak to je úžasný. Good afternoon. I'm Father Lagle of the Winter Hill Diocese, and this is Father DeCosimo. We've heard of the unfortunate tribulations that have befallen this house, and we've come to offer a blessing for better days for this place. Would the master or mistress be home? Who is that? What? Get the hell out of my house, bloody parasites! Take your skirts back to the poor mix in town. They'll swallow your Jesus crap. But get off my lawn, or I'll give you a reason to pray for your Easter bunnies. Peddling your tripe here on my property. Make sure they're let out those gates. Orra! Lucius na něm mluví. Ahoj! Další video, no ne, to už asi pátý po sobě. Holy fuck. To už by stačilo, nemyslíte?
Co ty tady děláš vůbec? Ok, novinář, tebe neznám vůbec. Zloděj, novinář, paráda. To by se něco stane nehezkýho, to už vidím. A tahle místnost, to vím kde je. Tam jsme byli jenom jednou. A nevím, jestli to bylo při let's play nebo při mým bloudění. Ještě bys mohl chodit o něco pomalejš. To se protahuje tyhle videa, vážně se to protahuje. Co tam vidíš, je tam stará okurka nebo co? 1930. Ano, papírek na zemi. Who are you? Oh. What are you doing here? Ah, you surprised me. I'm Preston from the Herald. I'd like a word with you about recent events here at Dante Manor. I'm willing to pay handsomely for information. Don't you know who I am? Oh, Mr. Wagner, I'm so sorry. I tried the doorbell, but there was no answer. It looked like it would rain, so I simply... Ooh. You're trespassing. I could have you shot. To bys mohl teda. Zastřel ho. Hey, wait now! Dostal pokebuli pěknou. A to si zasloužil, nemá jim líst do baráku. Ale žije pořád, očividně. Hejme rukou. Jeho energie v ruce je silná. A tak ani nevím upřímně, co to bylo, protože tohle mi vyrazilo dech. Ne. Teď ještě budeme mluvit se satanem. Pane bože, tak jo. Musím říct, vím, že tady u toho videa nemám komentář jako vždycky, protože to je samý video za druhým a prostě to se nedá. Blabla, satán, uprdnu si ti na klín, já už tě nechci poslouchat, jdeme. A co je vůbec novýho, Antonio, tráva může zase růst, paráda. Naučíš mě super skilly, jo, paráda. If the need arises. Moje prdel arises. No ne, vždycky mi zapališ celý barák, takže jop. I can show you a better way. Pětka! Paráda, takže umíme ovládat ohnivý honění. To je, ty chceš dostat? A nefunguje to na něj. Až druhý pokus. Co je, ty chceš taky? Ty chceš taky? Paráda. Hoří mi pokoj! Příjemný. Ten stín jeho. Koukejte, když ho zasáhnu. Ale hovno takhle ne. Ty nohy. Nevíme, jestli se tam neboj. Někdo mi řekl, ať udělám tohle. Tohle. Baterka na něj a je tam ďáblův stín, to jsem nestihl nějak extrémně. Každopádně tohle pro tohle tu část Luciusu bude všechno. Vím, že to byly převážně videa, ale já za to nemůžu, prostě to tak někdo vymyslel dementně. Tohle to vážně nepořešili dobře. Každopádně, pokud se vám tato část Luciusa líbila, nezapomeňte dát like a brzo se uvidíme snad už u příští lepší části. Takže zatím, čuste frajeři!